Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás už u 274. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft a dneska, lidi dneska to bude absolutně nejspeciálnější díl, který jsem snad kdy vydal. Mimo teda možná prvního dílu nebo nějakých těch videí s paní Pedrou, protože dneska, jak už možná z názvu videa poznáte, vám ukážu absolutně největší Minecraft projekt, který jsem kdy udělal, a který je už hotový, a vy ani nevíte, že je hotový, nebo dost možná někteří z vás. A protože jste u minulýho videa dali neuvěřitelné. 23 000 lajků. Lidi, vy jste opravdu blázni. A tohle to absolutně to nechápu, tohle, že se tam dají takovýhle číslo. Podle mě tam bylo snad do 24 hodin 20 tisíc lajků. Tak, jak jsem sliboval, tak teda dneska bude speciál s webkou a hlavně vám ukážu tu jednu tajnou věc a jinak nebojte se, já teďko na začátku budu se hrozně vykecát, ale ten díl bude o to, to delší, takže nebojte. Ale tohle to vám musím ukázat a trošku jsem tak tomu směřoval, protože jsem chtěl aby to bylo s webko, jinak normálně v Minecraftu jsem, už vám zanávat, je tady v Minecraftu, čau, čau. A dneska to teda bude speciál s webkou, ale ještě než se pustíme uh, do toho, co chci dneska dělat, protože toho dneska bude hodně tady v Minecraftu, tak vám musím ukázat tu tajnou věc, kterou jsem připravil už strašně dlouho, tuším, že to je rok a půl, kdy mi napsali z Albatrosu, jestli bych, nebo kdy mi napsal jeden kluk z Albatrosu, jestli bych nechtěl, s ním spolupracovat na knížce o Minecraftu a rok a půl jsme na tom pracovali. Rok a půl jsme to pilovali, rok a půl jsme to psali a podobně e, a teď konečně e, ta knížka vyšla, je to tady ta knížka o vládní svět Minecraftu a je to takový moje třetí dítě, protože si myslím, že je to jedna z nejlepších návodových knížek nebo obecných knížek o Minecraftu vůbec, která kdy vyšla. A skoro stoprocentně bych si troufnul říct, to možná nejlepší knížka o Minecraftu od česky psaného autora vůbec. Myslím si, že je fakt super, jestli máte rádi Minecraft a e, nevím, třeba nerozumíte mno, nevíte nějaký návody, nevíte co, jak stavět, chcete nějaký rady, a pro mě je to návodová knížka, není to příběhová knížka, tak si můžete mrknout. Dali jsme si i práci s tím, aby to fakt bylo i hezky udělaný vevnitř, jsou tam moje typy, moje rady poznatky z let's playů, Kelo tam dělal, a Kelo tam do toho dělal vizuál nějaký, prostě tam dělal takové postavičky moje a tak u těch rád a podobně a myslím si, že to je hrozně pěkný. Pro mě tohle je tohle to fakt strašně velká věc, protože jsem si vždycky přál něco takového udělat, chtěl bych i tím letím poděkovat Romanovi, který si měl podle mě mnohem, ne, takhle podle mě určitě mnohem větší práci než já, protože on to celý jakoby vlastně psal a já jsem tam jako dozoroval, radil, dával jsem nějaký svoje typy a podobně, upravoval jsem to, říkal jsem nějaký postřeje a tohle a společně jsme to dávali dohromady a musím mu tímhle tím poděkovat, protože to je nesmyslně úplně super. Jediný, co mě trošku mrzí, co musím přiznat, že ta knížka má měkký obal, já to prostě musím říct lidi. Doufal jsem, že bude tvrdý, ale prostě v Albatrosu říkali, že tam prostě dělají ty knížky s měkkým obalem, což je trošku teda škoda, ale jinak je ta knížka top, podle mě fakt, ta knížka je top, kupte si ji. A mám pro vás ještě takovou speciální věc k té knižce. Pak už budeme hrát lidi, pak už budeme hrát. Já už tady můžu teoreticky hrát. K té knižce mám pro vás jednu speciální věc. Mezi tím, co vám tady ukážu co jsem si připravil, tak je to to, že pokud teď dole, dole, v popisku videa, případně v infokartě, někde budete mít odkaz na Albatros Media, na jejich online shop, kde si tuhle tu knižku můžete koupit. A právě teď, respektive až do 26.11., pokud zadáte, nebo pokud napíšete do slevového kódu, já se jdu vyspat tady, pokud napíšete do slevového kódu Pedro, velkýma písmenama Pedro, tak dostanete na tu knižku 20% slevu a hlavně nebudete ani platit poštovný, takže ta knížka bude fakt za dobrý peníze a nebudete platit poštovní, což u knížek je hrozně ultimátní. Takže pokud si chcete koupit, teď máte šanci do 26.11. si ji objednat. Link v popisku videa nebo link v infokartě. A k té knížce se vztahuje ještě jedna věc. A to je ten důvod, proč dneska i bude safe, lidi. Dneska máte ke stažení můj safe. Tady z toho dílu, tady ze začátku, jak jsme byli. A je to z toho důvodu, že v té knížce je ukrytá nápověda. A to se mi hrozně líbí. Je v ní ukrytá nápověda tady k mýmu světu. Tady k mýmu let světu. Tady někde, já jsem totiž připravil tajnou místnost, kterou podle mě nejde najít. Podle mě nejde najít, nebo nejde ji najít úplně jednoduše. Myslím si, že je skoro vlastně nejde najít. Je skovaná docela důkladně a v té knížce najdete nápovědu, najdete souřadnice. Jsou tam na jedné stránce jsou souřadnice, kde ta tajná místnost je. A pokud si tu knížku koupíte, najdete ty souřadnice tajný, které tam jsou ukryty. Je to takový easter egg trošku té knížky. Tak můžete si potom vzít ten save, který jsem dneska vydal, nebo jakýkoliv novější, ta místnost tam bude pořád. Můžete ji zkusit najít a tam máte vzkaz a ten vzkaz vás navede k tomu, že můžete vlastně něco vyhrát, a tak je to hrozně zajímavý a hrozně super nápad mi to přišlo. Ale to už bude ke knižce všechno lidi. Dneska se pojďme vrhnout už do Minecraftu. A ještě jsem chtěl říct takhle na začátku, že pokud se vám zase povede dát nějaká ultimátní raketa lajku tady u toho videa, nevím, zase, já nevím, 20 tisíc, nějaký takovýhle nesmysl, tak příští díl uděláme další speciál. A nebude to speciál z webku, ale bude to hodinový speciál. Dáme hodinu Minecraftu, prostě nějaký čilík, něco postavíme a podobně. Takže já vím, že to říkám dlouho, takže si myslím, že to nepřekonáme. Myslím si, že na to nemáte, ale mě tady remcám už strašně dlouho. Ale pokud to překonáte, budete absolutně neuvěřitelný. Každopádně, já jsem si připravil na dnešek silktačový krumpáč, který, který si dáme pěkně tady opočky, on nemá efficiency ještě. Já mu tady musím na efficiency a teď mu musím na mending. Pojď. Wow, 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 a máme mega dobrý krumpáč silktačovej. Já si ještě potřebuji udělat celkačový jiný věc, jinak jste říkali správně, že teda ten look nemůže si tam mít Infinity as a Mending, což je trošku škoda, ale to nevadí, každopádně, já mám právě ještě jedno překvapení, jo. není to jenom tak, jakože jsem se, já jsem se vůbec neflákal lidi za kamerou, fakt jsem toho nahrál strašně moc teďkon a Trošku jsem, poupravil, trošku jsem poupravil naše arboretum a to vám teď rychle půjdu ukázat a pak se vrhneme do toho, co jsem sliboval v minulém díle a to je to, že tam budeme se věnovat teď tí flóře nebo fauně, já teď nevím, flora, fauna, prostě tam uděláme ty kitky a podobně, nicméně, biomy jsou hotové a stromy jsou hotové, nebo respektive aspoň z větší části si myslím, z větší části jsou hotovíčky, tady mám ještě nějaký ty, tak to tady takhle dám, tak vlezeme sem, a vy už můžete vidět, že je to tady pozměněný. Je to tady hodně pozměněný. Za prvý. První změna, co jsem udělal. Přidal jsem řeku. Je tady takhle udělaná řeka, kterou se prostě proplavíte až na druhý břeh, nebo respektive až na druhou stranu vede nakonec studii, přišlo mi to takový jako fajn. Upravil se Mesabajom. psali se tam do, u minulého dílu do komentářů, že ten Mesabajom je divný s těma černejma a zelenýma, a já si myslím, že byl. Že takhle se to vypadá mnohem líp, je pořád takový minimalisticky, ale je podle mě v pohodě. Přidal jsem do té řeky nějaký takhle z ty písky, to ale vlastně ta řeka celá je nová, takže tak. Ehm, další je, co jsem udělal, je, že jsem tady přidal stromy. Jsou tady vlastně veškerý stromy. Duby jsem přesunul tady, tady byly duby vedle toho smrkového, jako by lesíka, přidal jsem i nějaký smrky. Potom tady jsem přidal nějaký ty jungle stromy, měli jste pravdu, že když se jeden sapling, tak se udělají tady ty obyčejný, takže ty tady jsou takový malinký jungle jako stromy. Občas se tady vyskytuje bříza nebo tady ten klasický dub, tady máme ty uh, z těch plání, já nevím jak se jim říká, tady ty akácie, něco takového, tady jsou klasické duby. A tady, tady jsou břízy a tady možná ještě vysázím nějak jako víc kytek, aby to imitovalo ten, ten bám těch, ten kitkovej. To je další, co jsme udělali. A pak jsem ještě upravil jednu věc, kterou mi tam radil někdo v komentářích, a to je to, že jsem tady přidal takhle z ty sněhy a ty, některý ty stromy jsem trošku jako ze strany zasněžil. Myslím si, že to vypadá fakt dobře. A ještě pravděpodobně přidáme jeden strom někam do toho sněžního moje jeden tady ten, to možná uděláme. Já ale tady nemám ten, já ale tady ty za prý nemám sníh. A za druhý tady nemám ten, bychom mohli přidat třeba. Ne, třeba někam sem. Ne, tak tady to je blbý. Ne, není to blbý, necháme ho tady. Tak. A ten celý zasněžíme ten strom, že jo? To bude, to bude super, takže tak. Ještě vám si ukázat jednu věc. Ještě vám chci ukázat jednu věc. Někdo mi radil tady, ať tady uděláme vyhlídku, ať tam dáme tady ty liány, nebo jak to přeložit, a uděláme vyhlídku. Takže já jsem tady prokopal takhle díru, dostavil jsem tady liány a tady bude taková jakoby rozhledná. Ono na to není moc vidět, na to arboretum tady odsaď. Ale přijde mi to takový hezký. Tady vidíte, jak jsem tam udělal ty, ty ledové biomy a prostě jak to celý vypadá, přijde mi to super, přijde mi to takhle udělaný fakt pěkně, jinak má to tedy jakoby dvě patra, protože se můžeme mrknout ještě sem, jinak já jsem tady nasázel nějaký ty liány, nevím jestli teďko nějakou najdu, tady je třeba liána, ta už roste dolů, aby z toho byly, tady jsem taky dal na ten strom nějaký liány, takže ty by měly potom nějak jako krásně jako slejzat dolů, což by mělo vypadat hezky a přijde mi to absolutně skvělý tady, takže to jsem vám chtěl takhle ukázat a pak mám ještě jednu změnu a ta změna je ta, že ten vstup jsem tady nakonec skoval do té řeky, což mi přijde absolutně super. Tady vidíte ten vstup, tady já vlastně tudy vylezu a vlezu tady takhle vylezu a pak můžu jít tudy, tady potom udělám ten přístup a já tady takhle vyskočím a jsem tu. Tohle je mega dobrý a je to zase hrozně tajný takový, hrozně se mi to líbí, je to tak hrozně jednoduše řešený, řešený, ale prostě podle mě je to super takhle, podle mě je to fakt pěkně takhle řešený a tady my vlastně můžeme jít domů. Tak a teď už se konečně vrhneme na to, co jsem říkal. Jinak fakt jsem mega zvědavej, fakt jsem mega zvědavej, jestli se povede dát 20 000. protože si myslím, že Fakt tomu reálně, reálně, teď to není o tom, že já chci hypovat, reálně tomu nevěřím, protože si myslím, že je hrozně důležitý tyhle ty věci říkat hned na začátku videa. Jakmile to neřeknete hned na začátku videa, tak to nefunguje tak dobře, protože spousta lidí to prostě hned vypne, to video si myslím. Myslím si, to, že to tak funguje. Uvidíme, možná mě překvapíte, možná ne, uvidíme. Přemýšlím, jestli, tady jestli tam potom dotáhnu ty naše zvířata, nebo jestli je nechat tady. To ještě necháme jako na vás trošku. A teď se jdu podívat na jednu věc. Mám tady udělaný seznam toho, co všechno tam chci vysázet, jo. Bude toho strašně moc. A hned na začátku já mám jednu zase otázku. A to je to, jestli si myslíte, že bych tam měl vysázet i suroviny, které normálně jako by nerostou. Oni rostou jenom ve vesnicích. A já bych tam úplně tu vesnici jako nechtěl plíst. Myslím si, že to není dobrý. Takže jestli bych tam měl vysázet obilí, mrkve, brambory a nějakou tu červenou řepu. Tyhle ty čtyři, tyhle ty čtyři suroviny, jestli bych tam měl vysázet. Já si myslím, že spíš ne, že nerostou prostě přirozeně, že by tam být neměly, ale napište mi, co si myslíte o tom vy. Tak, tady můžeme vzít nějaký kitky do toho našeho kitkového biomu, ať tam uděláme fakt nějaký kytičkový biom, ale tady trávu můžeme vzít. Nějaký červený taky můžeme vzít, a nějaký žlutý tady taky můžeme vzít. Tak, zbytek tady teď, já tady zbytek jako uklidím, jinak jsem protřídil ty, tady už mám ty silktačový svoje krompáče, který já teď už můžu jako totálně, totálně rád pryč, tohle teď nepotřebujeme, to si tady nechám. A já mě tady něco zmizelo, lidi, tady jsem určitě něco měl a nevím co, jídlo, tohle, tamto, Rumpáč, nevím, něco mi tady zmizelo, co jsem tady podle mě měl. Torčky, jo, ty mám tady, dobrý. Dobrý, už jsem v pohodě. Tak, skvělý, a já potřebuji tady najít teďko nějaký věci, které tady to nepotřebuju. Tady nic. Tady nepotřebuju nic, tady taky ne, tady taky ne. Tady taky ne. Brambory teda nevím, jestli mám vysázet. Jabka, jo, jo, ty chci určitě. Houby nějaký, ale těch bude stačit mín, těch bude stačit fakt malinko, jenom tak jako pro zkrášlení. Co tady máme dál? Tady jasně sugarcane nějaký, musíme vzít jasně. To musí jezdit taky, no jasně, do pouště. Krásná práce, sugarcane máme, tohle máme. Tady jasně potřebujeme vzít, uh, pumpkiny ne, ale potřebujeme vzít cocoa beansi, těch jakoby pár chci. Uh, melounový sídy nepotřebujeme vzít, protože to tam já, tam, já tam hodím rovnou pumpkiny celý a rovnou tam hodím i celý melouny, takže to je v pohodě. Takže mám lekníny mám, liány jsem tam dal, stromečky, ještě potřebujeme, potřebujeme někde nazbírat ty malinký stromečky. Podle mě mám tady odset všechno, ještě potřebuji rychle s nůžkama jít někam na poušť nebo něco takového a nazbírat takový ty seschlý stromečky. Nice, tady jich je hodně, tak to je super, lol, teď se myslím, že tam je creeper ve vesnici. Fuj, podle mě by měly jít klasicky, jasně, jdou klasicky nůžka, takže těch tam pár dáme, myslím si, že jich nepotřebujeme hodně, stačí tak čtyři třeba vzít, myslím si, že víc fakt není potřeba. Uh, ty máme tady. ty A co tady? To, to můžeme vzít celkově tu trávu? Takhle jasně, takhle můžeme vzít trávu, ale to úplně nepotřebujeme. To nám stačí bonu, ale tak pár jí nabrat tady můžeme, jako o, to, jako o to nic. Jinak dneska zvířata hrotit nebudeme, ty tam dáme v některých z příštích dílů. A ještě chci jednu věc. Oni rostou takový malý jako stromečky, a ty podle mě rostou někde v zimním biomu. A ten si myslím, že je tady cestou někde. Ten si myslím, že je tady cestou. Jinak tady tohle všechno máme, liány máme taky, ty jsem tam už dal sugarcane máme, všechno tohle to máme. Možná jsme tam ještě mohli někde udělat něco jako by něco jako uh, bažiny, že bychom tam přidali nějaký ten klej a podobně. To jsme tam mohli ještě na konci udělat, to možná upravím ještě, ale já teď první chci udělat tu floru. Houby máme, tohle máme, všechno máme a jediný, co nám chybí ještě. Já přemýšlím, dýně máme, melon máme, kokobín máme, sugarcane máme, trávu máme, tady ty uschlý stromy máme, houby máme, kaktus máme, stromečky, no. Tady podle mě někdy by měly růst takový malinký stromečky a ty podle mě nejdou vypěstovat, ty musíte prostě natěžit. Takový minimalistický jako stromečky, tak to já musím teďka nějak najít. Jo, tady je vlk? Tady je vlk, toho tam budeme muset potom přijít, ale teďka nemáme kosti, to si necháme na někdy jindy. Ale tady jdu po staré cestě, že jo, kterou jsem hledal nějakou vesnici, nebo nedr ne, kterou jsem hledal end. Jo, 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 to je hustý tady, ale ty stromečky nemůžu najít, tak se na ně asi vyprdnem možná. Možná, že jsou v nějakých těch horách nebo něco taky, možná, že tady v těch, jo, starých bámek ty stromečky vůbec ještě nebyly. To je dost možný. Že je tady vůbec nenajdu. Takže já si myslím, že se na to vyprnu a půjdu zpátky. Protože tady fakt nebyly. Tak já se půjdu vyspat a budeme to upravit. To je hustý, já si úplně vybavuju tu cestu. Tady přesně jak je ta lajna těch torček, který jsme přesně běhali. Tady tudy nahoru a teď se podívejte, co tady stojí a co tady hlavně bude stát. To je jako neskutečný. Tady ten projekt je fakt skvělý. A mimochodem, důl do komentářů u minulého dílu mi někdo psal, zase omlouvám se, ty komentáře nemám poznačený, tak mi někdo psal další dobrý nápad na věc, kterou bychom mohli postavit. A to si jdu hned ještě teď napsat do našeho seznamu úkolů, protože mi to přijde absolutně zajímavý. A psal tam, že když koukal u mě na ty spor, na, na sérii ze hry Spor, což mě mi mimochodem taky strašně moc bavilo, tak vlastně ho napadlo, že by se mohl udělat třeba v Endu kolony něco jako vesmírnou kolonii, což mi přijde hrozně zajímavý, kde bychom prostě měli nějaký, jako, no prostě kolonii udělat, udělat tam nějakou jako vesmírnou kolonii a přijde mi to hrozně zajímavý nápad. Myslím si, že bychom to někdy mohli udělat, je to takový podobně zajímavý, jakoby zbytečný projekt, ale myslím si, že tohle je přesně ta cesta, kterou my můžeme jít a že... Prostě myslím si, že by to bylo fakt zajímavý, takže to si určitě jdu hned tady připsat. Já si myslím, že tady snad něco můžu smazat, ne? Farma na let, kontra osvětlení, mauzolem, chybějící bíkny, Farma na srub baumu, rozmnožovačka vesničanů. Přiš, pojď, to máme. to máme krásná práce, tak a dáme si tady e, vesmírná, vesmírná to, jak jsme to říkali, kolonie. Jo, to je hustý. Vesmírná kolonie. Opravit farmy na skeletony a pavouky, to máme, ne? Přiš, to máme už, podle mě. Postavit svou Pedro, si tedy vlastně vylepšení end farmy. Budeme stavit novou enfarmu lidi, to je v pohodě, farma na slimy, dobrý, ok, ok, máme toho prostě dost. Já si tady to nechám prázdnou cedulku, jenom kdybych něco chtěl, ne, sa. Chci tady nějaká prázdnou cedulku, tak jdu se vyspat, a já jsem se přece jenom, počkej, já se ještě podívám, jestli náhodou nemám tady, jenom rychle. Podle mě to ale tady nikdy nemám. Ty stromečky, to jsou takový stromečky jako divný. Já je zkusím někde najít, já se půjdu vyspat a zkusím je někam najít. Myslím si, že bych je mohl najít někde snad, ne. Jo, já si chápu, já jsem se tak dlouho zakecal, tak dlouho jsem si dole prohlížel ty věci a podobně, že jsem zapomněl, že už je vlastně den. Dobrý, ok, tak jo, pojďme najít konečně ty stromky, protože si myslím, že bez nich by to bylo neúplný. A asi bude nejjednodušší, když já vezlu, vlezu někam do nedru, dojdu do nějakého vzdáleného jako portálu a tam zkusím proskoumat trošku okolí. To si myslím, že bude nejrozumější, Mám takový divný tušení, že tady v okolí bych někde nenašel, ale teď musím vymyslet, kam půjdu. My půjdeme ke Guardian Farmě se podívat. My se půjdeme podívat ke Guardian Farmě. Jsem tady a já jsem si uvědomil, že nemám vůbec u sebe teď Ender Perly, což ale úplně nevadí. A tamhle máme nějaký ten bojem, který není úplně vhodný. Já si nejsem teď jistý, ve kterém bojemu ty stromečky rostou. Možná v tom Kitko nebo něco takového, ale já stejně jsem rád, že jsem tady. Za se podíváme, jestli to funguje nebo tak. Jinak jsem slyšel zajímavou věc. Já jsem si myslel, že to tak nefunguje, ale nebo respektive my, musíme, my můžeme ještě vylepšit tu efektivitu té naší farmy. A můžeme to udělat tak, že ještě proskoumáme tady pod tím jeskyně a ty jeskyně osvětlíme, protože samozřejmě to, že je to v moři, jako skvělý, ale ty jeskyně jako takový jí, můžou být neosvětlený, že jo, pod tím. Takže ty bychom mi mohli vychytat, lol, to je hustý tady to. Tohle je tak strašně super. Už tam jede další. Nice. A já bych mohl tady rovnou, když už jsem tady, to jsem chtěl další věc, kterou jsem chtěl říct, tak bych mohl naložit nějaký ty věci. Což znamená, já tady teď vytáhnu Vytáhnu jeden ten, jeden ten box, si do něj všechny ty kitky, které jsme jako pobrali teď. Aby jsme věděli, že to je něco, co, co, chceme do toho, našeho, do toho našeho arboreta. Tím pádem máme tady šalkerbox s arboretem, nebo pro arboretum. Tak, to si tady dáme sem pěkně, nebo si to dáme do TT, tý tý, to můžeme rovnou vracet, jo, arboretum. Krásná práce, tak a teď si vezmeme tady ty všechny. Ty tady rozložíme někde a naložíme, naložíme těma věcma, které tady máme, tak pojď. Jinak naberu ho tak, počkej, On jeden z těch, jeden z nich je ten plnej, co? Tak to... Pojď tady, pojď ještě, proč to nejde vzít? No tak, polož ho tam, takhle. Tak tady to vemu, můžu, já na ně nemůžu kliknout, sakra, tak počkej, pojď tady. Tak to, ještě jeden. Tak. A jdeme brát, jdeme, jdeme přesunout věci. Tak, první vezmeme tady nějaký šutry super, mám to hotový. Jinak jsem si myslel teda, že to má větší kapacitu. Ono přece jenom tady těch pár, já nevím, 7, 8 shulker boxů, nebo kolik to je, tak to 7, tak to prostě není úplně moc, no. Jako nebudeme si tady nic nalhávat. Není to úplně super, každopádně. Jeden je plný cobblestone, druhý je plný. Počkej, oba dva mám plný cobblestone. OK. OK, tady ten máme plný stone, tady ten prismarinu, tady ten gravelu, tady ten prismarin briku a tady v tom máme nějaký ryby, dark prizmarina a podobně, tam máme prostě nějaký bordel. Takže něco jsme tady naložili, tady máme to pro ten náš, ten uh, náš biom, tady to je v pohodě na to, naše arboretum. A já se jdu konečně už sakra podívat po těch stromcích. Musím se teda přiznat, že jsem asi udělal několik chyb. V první řadě že jsem si nezjistil, že sakra ty stromky rostou. Protože podle mě tady v tom bojomu vůbec nerostou. A druhá věc, že jsem se nevyspal. <laughs> a to je všechno. To jsou dvě věci, které jsem fakt podělal. A myslím, ohoho, tady je nějaký pěkný koníček. Takhle, to se hodí vědět, že jsou tady koně, ale lidi. Protože nikdy koní není dost. A přece jenom množit je úplně. Ježiš, proč jdu k tomu pavoukovi? Tak, tak to. Dobré, půjdeme tudy. A pojďme to tady ještě proskoumat. Ale já se bojím, že oni budou. V nějakých těch horách nebo něco tady podle mě na 100% nebudou. Tady podle ty stromečky, ale já bych je tam tak hrozně chtěl. Jako je to blbost, ale já bych to chtěl mít kompletní. Podle mě, hele, tady jsou nějaký hory, ale. Tak se ještě půjdeme rychle mrknout tam. OK, tak tohle nejsou úplně ty hory, které hledám. Já jsem hledal takový ty vysoký, ultimátně vysoký hory a tohle to se mi nelíbí. Každopádně jsem si radši začal snažit cestu, protože se trošku bojím, že už teď tu cestu zpátky nenajdu. Tady jsou další koně. To je dobrý, jako. Ty koně jsou dobrý, ještě se mrknu tady, hele, tamhle jsou nějaký kitky. Kitky já teda těch mám dost, ty mám připravený podle mě, ale radši se tady půjdu ještě mrknout, jestli náhodou tady nevyroste nějaký stromeček, protože jestli by to někde mohlo být, tak by to mohlo být tady. Rozhodně ne v poušti. A taky tady žádný nevidím. Tady ty kráso, tady vás. Chlapci, do téhle díry bych nechtěl spadnout. Tak do téhle díry bych nechtěl no teď po mně půjdou, jasně, dobře, ok, zkusím trošku utít, stále je creeper. Ještě se půjdeme podívat tamhle do toho lesíka, jestli tam náhodou něco nenajdem, ale myslím si, že ne. A zase jsem si zapomněl značit tu cestu, ale myslím si, že ještě pořád vím kudy zpátky. Ale nevidím. Ty kráso těch koní tady. To je hustý. To je hustý, kolik je tady těch koní, wow. Wow, takový koní, to si děláte srandu. Ty kráso, tak tady to je skvělý. Tak jsem se někdy ještě půjdeme podívat, lidi. Zkusíme tady najít nějaký ultimátní koně. Každopádně naše stromečky jsem asi nenašel. Tále jsou hory. Dobře, jdem se ještě mrknout tam. A tamhle je i pouštní chrám. Tamhle je pou... další koně. Ty, ty se vy... ty Ty kráso, táhle jsou, podle mě nejsou to muly. Lidi, tak dneska, co jsme tady našli? Tále další koně. Ty kráso. Tohle to jsou plné klasické oslové. Je to donky nebo jak to poznám, sakra. Ne, jestli jsou to muly. Každopádně, možná, že je musí vykříž, vyšlechtit. Možná, že oni se nevyskutují podle mě možná jako, jako, random, nebo respektive volně. Ono je musíte podle vykřížit. Tady máme nějaký ten chrám, což je jako v pohodě. Jako našli jsme dost zajímavých a užitečných věcí, jo. Ale tu jedinou věc, ale tahle, ale nějaký ten bajom. Sněžný. Tu jedinou věc, kterou jsme chtěli, jsme nenašli, což není úplně ideální. A já hlavně bych si měl pamatovat teda, kudy jsem přišel, což nebude úplně... Ty krásy, jdem se ještě mrknout tady. Jako, tamhle vidím možná nějaký... Tady by to možná mohlo být. Tady by to možná mohlo být. Já jsem viděl, že tady to bude problém. Já jsem to tušil. Tak tady máme sněžný bajom. A tady podle mě bývají takový ty malý stromečky, anebo jsou ještě v jiném bajomu tady podle mě bývají takový ty malinkatý jako smrčíčky. Nevím, prostě ne, tak očividně ne no. Očividně tady, když tady žádný nevidím, tak asi ne teda. Ale myslel jsem si, že to bude tady ten bojom, ale není. Jako byl bych rád i za jeden jediný. Tady hele, tato, tato je, hele, ta, je březový nějaký bojom. Nemyslí do něj. Ale každopádně ty bojomy tady jsou hrozně zajímavý. To jako nemůžu říct, že ne. Je to tady fakt hrozně pěkný prostředí. Je vidět, že fakt od, tý, od těch novějších verzí už ten Minecraft generuje jako trošku líp. Ale já to asi nebudu hrotit, protože se tady nechci objevit úplně obří oblast. Takže já se ještě rychle půjdu mrknout tamhle, jestli náhodou tam nějaký neobjevím, i když jsem si skoro na 100% jistý, že ne. A pokud ne, tak se vrátíme zpátky a vy mi poradíte dolů do komentářů, kde ty stromečky najdu, protože určitě musí být v nějakém biomu, biom, možná jsou v nějakém úplně jiném, ale Prostě tady v těch očividně nejsou. No. Myslel jsem si, že budou tady v tom. Myslel jsem si, že budou přesně tady v tom zimním bajomu s těma horama, ale očividně to není pravda. Tak možná budu v nějakém tom smrkovém lese nebo něco takového, možná ten bajom bude tady kousek. Možná, že tady za rohem už něco takového bude. Nějaký koně, ne, nic takového dobře. Hele, tamhle ještě to jsou bažiny, OK, to nepotřebujeme, dobrý, tak jo, vracím se zpátky, vracím se zpátky a pojďme na to, co jsme plánovali už dneska, konečně to tam všechno vysázet. Tak dost možná jsem zvolil blbou variantu, protože jsem šel takovou zkratkou, ale tamhle to vypadá, že je to nějak, že to mám nějak poznačený a tro, možná jsem se ztratil, jo, ale těch koní je tady fakt jako hrozně moc, jo, tady podle mě jsem byl, tady podle mě jsem byl, tady někde jsem podle mě byl. Tamhle vidím torčku vzadu, tak nejsem úplně ztracený, netref mě, ne, teď mě netref hlavně, ty krása, tak ty jsem se mega bál. Hů, ale tady to je super, tady se mi líbí, sem určitě půjdeme pro nějaký koně, nebo minimálně se podívat na nějaký koně, protože ale tohle je ten villager uh, jedovatý, Ale je to tady skvělý, protože je tady těch koní fakt strašně moc a myslím si, že bychom tady mohli najít nějakého dobrýho koně. A já už mám jenom jednu perlu, a tu si asi nechám, respektive já jich mám teda samozřejmě víc, jo, ale teď tady už sebe mám jednu peru a tu si nechám proto, to, abych se mohl vrátit do našeho uh, do našeho portálu a ty kráze, my než se k tomu dostaneme vůbec to tam jako vysázet, to fakt trvá hrozně moc, ale podle mě teď tady, když půjdu rovně, tak už dojdu k našemu portálu, doufám. Tak skvělý, portál jsme našli, to je dobrá zpráva. Já tam teď k němu jenom doplavu, hodím si tam perlu, doufám, že jsem trefím, mám jenom jednu. <laughs> to vám sválně natočím. A ještě jsem dostal jeden nápad, a to je to, že se půjdu rychle mrknout do džungle, protože si myslím, že možná by ty rostlinky mohly jít z džungly, protože tam je to takový jako terén hodně porostlej, tak možná budou tam vocať. A pokud tam nebudou, tak už to fakt nechám na vás. A teď se, teď se Petro tref. Yes, baby, jdeme na to. Yes, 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 jsou tady. Fuj, ty krása, dobře, Pedro, tak pojď, čím to vytěžím, nůžkama? Nice, to jsem potřeboval, to dáme do džungle, ty krása, máme to tady. Kvůli těmhle těm pěti stromkům jsem se dneska mega natrápil, a jdu najít ještě víc, tady je další. O oh, bože, děkuji ti za ty dary, krásně, máme jich sedm už. Ty krása, a tady další dva, tak pojď, vezmeme tady to. Tak pojďte kluci, ty krása vás tam bude. Skvělý, máme jich jedenáct, to mi absolutně stačí. A já jsem ještě nad něčím přemýšlel, už nevím, co jsem to chtěl. Jo, že jsem, přemý, že jsem se ještě díval do, do, bažin a že tam bažiny určitě taky uděláme a že se mi to líbí, že to tak jako sedne, že ty bažiny by mohly být tam nahoře u těch, u toho, u těch dubových velkých, velkých dubů. U těch velkých dubových dubů. A dole u těch bříz bude takový ten květičko, květičkova, květičkovej. Dole u těch bříz bude takový ten květičkovaný bájom. Takže takže tam uděláme takový ten jako kytičkovaný. Já se zkusím podívat, jestli tady najdu tu cestu ještě. Podle mě jo. Podle mě bych měl jít tudy. Tady tudy. Ne, počkej, tudy. Ty krása, dobře zmatený to je tady, to se mi líbí. Tak a jsme vevnitř. Yes! To je super tohle. Ty brdě. A ta, proč to je tady takhle? Proč ta voda tady takhle pluje? Divně. To se prozrazuje hrozně, to musíme vylepšit ještě. Každopádně, já nemám bone meal, sakra. Bone meal jsem si měl vzít, to je chyba. To je chyba, ale podle mě, lidi, podle mě, si můžu tady počkej, tady si kidnu na tu. A podívám se, lektvary, tady Démon Obsidian Apple, možná by tady mohly být, to je klasická KPZ, ne? V klasický KPZ se by mohl být nějaký bone meal, není. Není bone meal. Sakra, já mě, to mi neříkej, že nemám nikde bone meal. Výbava, redstone, lektvary, výbava, tak se mrknu do výbavy, tam by mohl být taky, ne? Bone meal, není jo. Já nemám nikde bone meal, redstone. Ale k tvary, tak já ho nemám. Lidi, já podle mě nemám bone meal, tak to je chyba. No nic, se nedá nic dělat, tak pojďme tady. Pojďme si tady vykydnout tohle. Tak, krásná práce a teď teda, dáme tady někde tu trávu, tu dáme teda tady do té džungle, tady bychom mohli udělat, nejde udělat vyšší i, nejde udělat vyšší, to můžeme udělat jenom bone mealem zase. A pláceme tady právě tady ty stromečky, které teda očividně jsou v džungli. A možná bychom měli ještě udělat nějaký jungle, uh, jungle, uh, to prostředí v tom stylu, že ty, tady ty listy, že bychom tady měli možná dát někde tady jako na zemi takhle, ale oni podle mě nevypadají tak hezky, jsou tady takhle, takhle si myslím, že to možná ne, že stačí, ale už je to lepší, tady bych chtěl vysázet hodně těch, počkej, ještě tady můžeme kidnout tady to někam, že kidnout třeba tady na tebe takhle, tady už to nějak roste, tady už to snad nějak roste, tak, vezmeme kitky a uděláme ten kytičkový biome, ten bude jako dobrý, ten, vezmeme to všechno, tak, vezmeme to všechno tady, tak, jdeme sem, a tady dáme jakože dost kytek. Tady dáme jakože hodně kytek. Budeme to dát tak jako třeba po třech takhle. Ať to jako není úplně zase extrémní. A ty, co jsme už použili, dáme sem. Tak tady uděláme takhle. Takhle tady. Dobře, dáme jich tady víc. OK. Tak ještě dám třeba sem. Tady takhle. Dobré, máme další. Teď jsme tady ty malinký. Tak těch uděláme tady dost. Relativně takhle. Ty brdo, to bude hustý. To bude hustý, jak oni se otáčí, ne? Oni, nebo oni vlastně ne, oni se nevotáčí. Slunečnice. Slunečnice se otáčí. Tyhle, ty jsou pořád jedním směrem. Tak doufejme, že budou dobrým. Jest, jsou dobrým. Koukejte, tu i když položím takhle, tak ona furt bude čumět tam. Ona bude furt čumět na východ. Říkám to dobře, že čumí furt na východ. Tohle vypadá mega dobře, tohle. Tak, slunečnice máme. A tady ty ostatní kitky, ty žlutý a ty, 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 bych vysázel jako relativně. Ty může být skoro všude, jo. Ty nemusí být jenom jako tady. Tady koukám, že dokonce nějaký žlutý kitky jako relativně přirozeně jsou. Takže to je jako super. A tady bych dal ještě pár takových žlutých kitek jenom. A je to. A je to hotové. Naš kytičko je bojeme je hotový. A teď podle mě bych to mohl tady vysázet. Teď jsem se že je tady creeper. Teď podle mě bych to tady mohl tak jako nějak vysázet v rámci možností všude. Či si myslím, že tyhle ty jsou tak jako přirozeně relativně, relativně, relativně všude. Určitě bychom tady měli možná zvětšit trošku ten, to osazení těch trav. Ty trávy bychom tady taky možná měli trošku přitlačit s nima. Ale to možná stačí takhle, už bych to asi nepřeháněl. Tak. Další věc, u nějaké kitky tím pádem máme. Teď bychom mohli udělat, teď bychom mohli udělat uh, to naše takový ten jakoby, jako bažiny. A ty by podle mě mohly být někde tady, jo. Že bychom tady prostě udělali takhle něco v tomhle stylu. Tady takhle zdáme nějaký. Možná bychom tady mohli udělat i jako lávku, takhle, což by vypadalo docela hezky. Možná ať můžeme tudy jako přecházet. To se mi taky líbí, tam, tam od té strany. To je dobrý, že tady necháme takhle lávku, to klidně stačí. Tak, a ještě v bažinách uděláme to, že tady dáme nějaký ty, nějaký ty houby. Budou sem vysadit vůbec, oni musí do nějaký tmy, jasně, oni musí být tady ve tmě, takhle. A tady už jsme ale v džungli, tak to se mi nelíbí. Tady prostě někdy vysázíme pár těch hub, jako nemusíte zase nějaký jako Úplně, a on je nemůžu být u TT. Sakra, tady bychom měli přidat ještě jeden klasický ten. Zkusíme se dát někam houbu ještě. Tady to jde, dobrý, máme tady houby. A ještě ty normální houby, respektive normální, ještě ty mochomůrky. Půjdou tady někam, já bych chtěl tady někam nahoru hrozně. Nejde, a co tady? Co tady nemůžeme tady přidat mochomůrku, prosím. Ne, tady nechci přidat mochomůrku. Tam musí jít na normální zemi, mochomůrka. Ne, tady už je, taky nechá tady, ne, to je blbý, to je v džungli, to se mi nelíbí. Musíte být kámo tady, musíte být tady někde. Co když dám tebe pryč, půjde to? Ne, nepůjde. Očividně ne, tak co tady? Co tady vedle tebe? Nic taky. Prostě musí mít tu tmu. Jo, tady je jedna, dobrý. Co tady někde ne? Nic, nic, pořád ne. Hele, tady dvě. Dobrý, to mě stačí, to mě stačí. Nějaký mochomůrky tady máme. Trávy, ty tady můžeme někde ještě tady kidnout jenom tak jako random, ty úplně nepotřebujeme nějak řešit, jako ty trávy tady můžu takhle něco rozkydat, je to jedno, ještě musíme udělat tady naší, naší tu, naší poušť, a to jsem jich vzal docela málo, těch stromečků, ne, tak to jsem hodně podělal, no tak nic, to nevadí, ale na poušť ještě každopádně dáme tady nějaký kaktusy, Pojď tady, doufám, že se mi voně, jo někdo mi říkal, že se mi oni budou hitovat, tak uvidíme, jestli se mi voně nějaký ty zvířata budou hitovat. Každopádně aspoň takhle, takhle z pár těch kaktusů bych sem dal, to je super. A ještě musíme dát někam uh, sugarcany, který bych možná dal tady někde na ty, právě na ty, na ty, uh, na ty, na ty, uh, na všemary, já už neumím mluvit na ty písky tady takhle. Takhle bych dal nějaký sugar caney. Ty brdě už to začíná být fakt dobrý. A ještě nám chybí dvě věci a to je kokobínci, který musíme dát někde tady. Podle mě bych ho dal jenom třeba tady na ten. Tady takhle vysázíme pár kokobínců. ať tady nějaký jsou, možná můžeme i nějaký dát takhle sem. Jeden můžeme dát třeba sem, takhle ať tady jsou prostě. Tak to máme další věc a už nám chybí jenom uh, melony a ty a pumpkiny. A pumpkiny jsou tady v těch, v těch horách a tak, takže já bych tady dal nějaký pumpkiny. Jenom tak jako, ať to tady není úplně nůd, jo. Tak tady můžeme dát takhle nějaký jako pumpkiny, jenom tak, ať tam jsou. Ještě můžeme dát třeba jeden takhle sem. A tady do džungle dáme ještě nějaký ty, dáme ještě nějaký takhle melouny. Wow. Lidi, máme to. Máme to hotový. Máme to hotový, podle mě jsou tady veškerý kitky, které snad jdou. Pokud jsem nějakou zapomněl, tak mi to napište do komentářů. Ale já si myslím, že tady máme všechny a pojďme se podívat, jak to vypadá, protože podle mě tohle je ty brďo, to je super. Tak ukaž, tamhle nám chybí ten jeden strom, ten tam potom dodělám, ale tamhle poušť už máme, vypadá relativně normálně. Tady houby nějaký, řeka, tady máme ty pumpkiny, všechno. Tady máme kitky, já myslím, že to je super. Já jsem s tím mega spokojený. Já jsem s tím fakt mega spokojený. S vámi mi napište do komentářů, jak se vám tady to, co jsem vytvořil, líbí. A já si myslím, že už to pro bude všechno. Já vám hrozně moc děkuji za zajímutí. Doufám, že se vám dnešní let's play líbil. Pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. A tady ještě vyzkoušíme naší cestu. Krásná práce, tohle to je super, tohle to mě baví. Blbý je, že se mi tady budou moc spawnovat nějaký mobové, jako teď, protože tady nemám úplně dobře osvětlení. Každopádně, jak jsem říkal, pro dnešek už ty brdo ten pohled tady, Wow, to je skvělý, ta kráva tam je dobrá taky. Tak, nic lidi, pro dnešek už to stačí, já mám hrozně moc jakou zazlínutí. Doufám, že se vám dnešní let's líbil, pokud ano, určitě dejte ten like. Jak jsem říkal, pokud dáte více jak 20 000 lajků, tak příští díl bude hodinový speciál, takže určitě můžete, ale moc tomu úplně nevěřím, se přiznám. Uh, v oknižce jsem říkal na začátku hrozně moc dlouho, takže určitě se mrkněte do popisku, kde máte tam link, uh, kde si můžete koupit 120% slevu. pokud zadáte ten... Uh, ten kusový kód Pedro a doufám, že se vám knížka bude líbit, sválně mi napište do komentářů, jestli máte, jestli ji četli, jestli do ní koukali, jak sám líbí a podobně. Nicméně, pro dnešek už to bude všechno, ještě jednou mega moc díky za zlínutí, pokud se vám dnešní líbilo, ještě jednou říkám dejte like, mějte se fajn a uvidíme se zase příští neděli. Díky ahoj.